Shella Silverstein, roková kapela. Kdyby jsme byli roková kapela, rozjeli bychom to hlučně a zvesela. Hráli a zpívali bychom jak děsi a nosili šíleně dlouhý vlasy. Kdyby jsme byli roková kapela. Kdyby jsme byli roková kapela, celá země by po nás šílela. Znali by nás mladí i stazí a byli by z nás milionázy. Kdyby jsme byli roková kapela. Kdyby jsme byli roková kapela, dělali by jsme i to, co se nedělá. Kouřili, pili a sprostě kleli a na školu úplně zapomněli. Kdyby jsme byli roková kapela. Kdyby jsme byli roková kapela, tak by jsme dostali zlatýho anděla. Rozdali fanouškům autogramy a do kamer mávali. Ahoj, mami! Kdyby jsme byli roková kapela. Jenže my nejsme roková kapela. Jsme jenom parta, co na pláži zkoušela vyhrávat na různý harampádí, co sem přitáhli kamarádi. Na kbelík, co přinesla na Marcela. A nikdo si z toho nic nedělá, že kolem nás ťukají si na čela. A jen si tak sníme celý dny, jak by to bylo bezvadný, kdyby jsme byli roková kapela.